musím ti říct, hele, KMK, poslouchej. Hele, chtěli jsme nejdřív vydat, ty vole, to první album, vole, toho. Víš to? Hele, ne, počkej, vole. Počkej, ty vole, to bude soda, vole. Nejdřív toho repera, toho Krupona. Víš, jak se kočkujete, vole, nevadí ti to? Ne, pohodě, kámo, mluv, zajímáš mě.